Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u dalšího dílu z Enclaveu. V dnešním díle se podíváme na pátou misi a to je rozdělené město. Předem vás bych chtěl upozornit, že toto natáčím již na druhý pokus, protože poprvé se mi totálně sekl počítač, naběhl tam třetí druh modré smrti, co jsem vůbec zatím viděl. A vlastně všechno se mi to zmizelo a už to nebylo použitelné a stejně bych se tam k tomu vracel špatně a tak jsem si řekl, že to nahraju znova a třeba to bude ještě lepší než předtím. Opět půjdu za rytíře, můžu si tady vybrat lovkyni nebo druida, nebo druidku, ale já vlastně chci hrát za rytíře a nejspíš celou tady tu kampaň budu hrát za rytíře. Tak, paráda. Tak, můžeme si tady koupit dokonce nový meč, to je dlouhý meč. Je to dobrý a vyvážený, je to dobrá zbraň a volba pro válečníky. Ale dokonce si můžeme koupit až šavli a tady je napsaný, se šavlí se velmi dobře zachází a má podle mě dobrý damage. Tato věta nedávala moc velký smysl, ale to je jedno. Dále si můžeme koupit to kruhový štít a tady je napsaný, že tento velký kovový štít nabízí dobrou ochranu. A možná si koupíme i nějaký šipky. Ale to je zbytečně drahý, sice asi možná toho budu litovat, ale přeci těch 60 čipek by mě mohlo snad stačit. Tak a pustíme se konečně do hry a doufám, že už se to nesekne. Takže muzám, kdysi pyšné, prosperující město, je nyní pouhým stínem své bývalé slávy. Když trhlina rozdělila svět, město bylo rozerváno ve dvě. Brzy bylo opuštěné a upadlo do zapomnění a nyní je v rukou Dregátora, to je takovej ten démon, jestli jste viděli úplně na začátku, o něm bylo v té knize, něco tak jak tohle, bylo o něm povídání a pak ještě my si v nějakém díle se tomu zmiňovali. Tak a vlastně tato mise se jmenuje Rozdělené město a máme dva úkoly a to překročit trhlinu a najít městskou bránu na druhé straně. A opravdu si myslím, že to jednoduchý nebude a my se teda už konečně vrhneme pořádně do hry. Tak. Teď to bude zajímavý, teď se mi to určitě líbilo. Vůbec nevím, proč dva jdou proti sobě, ale tenhle 100% půjde proti mně. Tak, a já bych se měl začít bránit. Tak, a toto myslím bylo dost dobrý a udělal jsem to mnohem líp než předtím, že se konečně rozbránil. Tam to nejde otevřít, klidně vám to můžu ukázat, doufám, že na mě nikdo nevyletí. Já jsem vlastně tady turma, jsem v tom prvním, jak jsem to nahrával, jsem říkal, že nejdřív půjdeme sem, potom tam a pak se vrátíme sem. Ale nakonec jsem zjistil, že tady to je zamčený, takže jsem šel tady tou cestou. Tak a my se půjdeme podívat teď rovnou tady touhle. Tak, tady jsem zjistil, že můžu poslat vlastně tohle. A dívejte, co to udělá. Nic. Jo. A je po něm. Po nich. Paráda. Trošku jsme to schytali, ale chtěl jsem ukázat, aby to šlo vidět. Myslel jsem, že to vybuchne rychleji, ale nevadí. Tak, a teď se vrhneme konečně do pořádného boje. Tak, umři. Tak, paráda. A on nám neubral, jenom ubral nám 17, takže zatím to je dost dobrý. Vybrali jsme tam to zlato, asi jo, že jo, když máme 15, ale mně to přijde taky divný. A nic tu není, tyjo, nějaká lahvička nebo tak. Ne. Takže se jdeme rychle vrátit, ať to tady zbytečně neprodlužujeme. Taky by mohl trošku rychleji utíkat, ale ono to asi nejde. A když se to tak vezme, jak on utíká rychle, protože si to na sebe všechno musel mít a i tak to zvládl. Tak, pojďte. Pojď ty, skřete malej. Ty brďo, tak to bylo dobrý. Tak, tenhle si nás nevšímá. A my se tady krásně obejdeme. A už jde po nás. Ale... dobrý, zatím nám nic neubral, dobře, dobře mi, a je po něm, tak tyjo, dobře jdeme. Skvěle, takhle se mi to líbí. A ono to přijde, tak paráda, tyjo, ale vidíte, tu úplně nádhera. Tam byl taky jeden, a tam je checkpoint, ale my k němu nepůjdeme, my si to tady projdeme tudma. A doufejme, že nás tady nenapadnou, ale už jdou na nás. Ale tady ty jsou v pohodě, ty už známe, s tím už jsme. Zatím nám ještě nic neubrali, zatím jenom tady ten 15, 30, to je nic. Tak, pohoda, klídek. Zatím si to jdeme jak největší páni, tyjo. Tak, paráda, lahvička. A tady zlato. Tak, a teď stejně budeme muset jít tady tou cestou
Ježiši Kriste. Spadni. Spadni dolů. Tak nic. A zbytečně nám podle mě ubral. Ale to vůbec nevadí. Jdeme dál. Nebudem se s ním vůbec štovat. Já chci zkusit pomoct, jo. Minule se mi to nepovedlo. Paráda, ona nám poradí cestu, takže ono se to vyplatilo úplně to. I chránit. Zachránit. Minule ona mi bohužel umřela. No a když jdu za tebou. Co si o sebe myslí, tyjo, ta ženská. Já ji zachráním a ještě na mě tady řve. Je, ona nám otevře tady tu cestu. Super, ale přijdeme si o... Ona má klíče. Ježiš, to je bezva. Dík. Jo, já taky děkuju. Tak se měj. Čau. Bezva. Umři. Tak to bylo skvělý. Ona nám poradila lepší cestu, takže ono to bude možná ještě lepší. Te tam nám fakt dávali jako dost dobrou čočku. Paráda. Peníze. No, tak to se mi líbí. Dostali jsme se dovnitř a tady to přece bude určitě o trošku. Oh. Sakra. Puch. Puch. Ty, já normálně na něj kašlu. Tady to přeskočím a já si to s ním půjdu vyřídit osobně. Paráda. Oh, lahvička, tyjo. A jednu vypijem rovnou. A máme opět druhou. Paráda, to je skvělý, tak myslím, že teď se nám to... Teď to máme rozehrát i o mnoho lépe. A celkově se nám půjde mnohem tady určitě líp. Takže oni vlastně tady země... Tady já jsem byl tady venku. Ježišmarja, tyjo. Já už jsem se lehl, že to přeskočím. To by nedopadlo dobře. A já to tady vlastně takhle tím pádem projdu. No to je skvělý. To je přímo úžasný. Co si myslíš o sobě? Tak a máš to teď. Ty mě ubírají určitě nejvíc ty lučišníci. A že jich tu je nějaký, tyjo. Paráda. Toto se mi líbí. To je skvělá cesta. Fakt díky ti. Aspoň jde vidět, že se mi nezachránil tak nadarmo a ještě nám trošku pomohla. No trošku. Docela dost nám pomohla. Paráda, zlato. Ty jsi pěkný blbec. Normálně tam prostě skočí. Ale to vůbec není, co znamená ten symbol. To i minule jsem nevěděl. Tak, tady se dostaneme ven. A já se ještě podívám teda... Ty brďo, tak to byl nějaký kritikál snad. Bůh. Jo, tady jsem se taky dostal minule. Tak to je úplně o hodně lehčí cesta, tyjo. Tudma, to je úplně vynikající. Fakt lepší cestu jsem ani jít nemohl. Já tudma nepůjdu. To je podle mě blbost. Já půjdu radši tudma, ať to nemusím tam obcházet už. Ale vlastně možná... Oh, checkpoint, jo. Hej, to mi řekni, že já to takhle proběhnu rychle a už jsem tady, kde se mi to seklo. Ej, je to to, co si myslím. Ne? Já vůbec lidi nevím, o co tady teď půjde. Počkat, nešel jsem tudma předtím. Hej, toto se mi zdá jako pěkná chujovina. Já jsem určitě tudma jít neměl. Já jsem to zase pokazil. Ale lahvička tam je. Tu berem. A já už ale nevím, odkud jsem přišel. O to jde. Ak počkat, já jsem tady šel někde k checkpointu, takže... jsem musel odněkud vylíst. A nejspíš to tady bylo s tama.
Takže já tudma nepůjdu a možná udělám blbost, ale já se s ní nějak poperu, tyjo. Mně to nedělá problém, byl jsem nahoře. Hele. Ono to tu taky někam. Ne, to. To je blbost. Já jsem vlastně šel asi tudma dolů, jo. Trošku zmatený, za to se omlouvám, ale teď pojeme tudma ven. Tak, tady ten jeden nám sem někoho pustí, jeden myslím, že se zabije. A druhý jo, už nějak dorazíme. Tak paráda, trošku jsme si to jak kdyby obešli. Určitě to bylo lehčí, tam jsem fakt dostával sady. Oh, to je ta mrcha, tyjo. Au, aspoň, že neubírá tolik, ty. No tak teď nám ubral celkem dost. Umři, ty svinjo. Tyjo, toto bylo by fakt... Hele. Tam je zlato, já ho chci. Já jsem možná trošku teď šílený nápad dostal. Ale když to vlastně šlo sem, tak to musí jít naspátek. Tak a teď mě držte palce, ať to zase znova přeskočím. Dobrý. Tak a my jdeme dál. Někde to safely mám, což je hlavní, ale myslím, že jsem to zrovna safely tak blbě, že bych to šel úplně... Tak, ty brjo, ale to mi dávaj. Ty lučišníky opravdu nemám rád. Tak, a my se vydáme konečně už dál. Juj, ty jsi hnusnej. Srabe. A já to normálně... Ne, to jsem udělal podle mě blbost teď. Ne, nebo já to můžu vlastně vyskočit. Počkat. Já to zkusím tady přeskákat. Tak, teď tady. Teď skočím jak kdyby sem. A jo, jsem na druhé straně, dobrý. Pohoda. Vidíte to taky? Tam byl nějaký stín, ale já si to ještě půjdu vyřídit tady s těma parchantama. Hele, tam je vodě. No a pojď a něco. A zlato. Rovno jeden vypiju. Teď tady vezmu. A jak teď nahoru? Aha. Hej, to je chytrý. To je hodně chytrý. Tak a my se vydáme směrem tady. A tady byl ten vobrist. Tak, checkpoint. Hele, lahvička. A tenhle, tohle je ten drsnej, tyjo. S tím jsem minule tolikrát prohrál, ale já už mu to teď nedaruju. Tak pojď. To si snad ze mě dělá tady někdo srandu. Opovažte se teď vrtat, když natáčím. To snad není možný. Umřel jsem. Tak já to tady zkusím rychle dokončit. Omlouvám se tady teď za tohle. A asi si na chvilku dáme s takovou pauzu. Ne, dobrý, tak zatím je ticho, tak já to zkusím co nejrychleji dohrát. Kdo mě tady furt bombarduje? A jo, dali jsme ho, paráda. Umřel, tak to nebylo zas tak těžký. Jenom minule jsem měl asi nějakou špatnou taktiku. No tak za ty zvuky, co tady někdo vrtal, to se omlouvám, ale to já bych takový lidi zabil. Tak a my se vydáme tady tou cestou, nejspíš tou bránou. Paráda, mohlo by to mít možná i konec mise, protože podle mě myslím, že už to natáčíme hodně dlouho. A konec! Jo, zvládli jsme to, našli jsme 70 za to z 250, úplně málo, ale podle mě to bylo tím, že jsem to prošel vlastně jak kdyby tou lepší cestou, že jsem o hodně přišel, ale to já si vlastně můžu potom, jak kdyby ještě projít znova, takže bych se jenom zaměřil na to zlato, ale musel bych to zase dokončit, ale to se mi fakt už nechce. Tak a podíváme se vůbec, o co tady jde. Takže mise je kompletní, no což je super. Našel jsem 70 250 zlaťáků, takže mi přibyli noví. Při procházení rozdělených města si našel spoustu pokladů, byl se odměněn 250 zlaťáky, yes, tak dobrý. Tak, byl se odměněn novou misí, jméno, 6. cizácká pustina, cizácké pustiny, paráda, gratu. Byl ti
Byl si odměněn novým charakterem Pulcík. Konec mise, ukládání hry. Co teď? Ukázka? Ne, tak nic. Takže nás bude čekat další mise. Našel jsem tu bránu a asi jo. Nebylo to tam napsané, ale nevadí. Takže my jsme skončili tady. Cizí pustiny a pak máme zakázaný Adgar, co nám dalo minule, ale my půjdeme hezky takhle postupně, takže na příštím díle se uvidíme u cizích pustin. A nejspíš už tady předtím jsem vydal spoustu videí a taky vyšel Andy Talk, kde jsem říkal, že si ty videa budu přetáčet a z Inklevu určitě. A zrovna teď mám spoustu času, takže nejspíš ještě dnes si přetočím ty videa. A jinak teď jste určitě už předtím mohli vidět i nějaký ty blbosti na internetu nebo internetové blbosti. Teď úplně nevím, jak jsem to nazval, to se trošku omlouvám. A tam jsem taky, to jsem natáčel a to furt natáčím ještě ve stejný den. Takže vidíte, že dneska fakt toho času mám hodně, je sobota a tyjo, to jsem teď asi říkat neměl, protože nevím, kdy to vůbec vydám. Nevadí. A takže mám spoustu času a natočím si videa, abych přes týden měl někdy víc času a taky budu se moc věnovat víc škole, která je důležitá. Jako nebaví mě ta škola, jako to vám můžu uznat, jako koho málo lidí baví chodit do školy, ale potřebný to asi je, ať už kvůli zaměstnání nebo abyste něco věděli. A tohle už nikoho nezajímá, tak já to ukončím a zatím ahoj.